Krásný večer tady. Almost ready? Cože? Skoro připraven? Skoro. Dneska, a máš jinou barvu, ne? Na té palici trošku. Nebo čerstvou, takže to bylo. Čerstvá, tak je to. Vždycky máme středu, dneska je on, ale skoro čtvrtka. Aha, takže bude sytější. Bude trošku sytější, okej. Okay. Tak za pár hodin. Chceš něco dodat? Ne, už pohodě.